Solaris 104 šíří pomluvy, že umím počítat pomocí programu Karel. Následující video vám ukáže, že to není pravda. Něco takového na utajované základně neumíme. Programovací prostředí Karel je vhodné pro výuku. Pro výuku algoritmizace. Odstiňuje od datových struktur, nepoužívá žádné proměnné, nepoužívá čísla. Většinou lidi používají k tomu, aby Karel kreslil nějaké obrazce, popřípadě bloudil v bludišti, ale Karla je možné taky jednoduchým způsobem programovat, například podle toho, jaký najde počet značek, takovým směrem zatočí. Například je schopen počítat, když mu položíte krápníky ze značek, umí položit takový počet značek, jaký najde počet krápníků. A můžeme ho donutit i sčítat dvě binární čísla. Jedno položíme do třetího řádku od spoda, druhé do druhého řádku od spoda a Karel nám výsledek vyskládá do posledního řádku pod ně. Tady máme zapsáno jedno binární číslo 0111101. Tady druhé binární číslo 110111110. A Karel je nyní sečte. Můžeme si ověřit, že obě čísla se četl správně. Výsledek je 10101 10101 10101. Samotný program pro sčítání je celkem jednoduchý, skládá se totiž z několika dílčích kroků. V podstatě robot 9krát provede přesuny z horního řádku, z horního čísla, z dolního řádku, z dolního čísla a postará se o obsluhu přetečení do dalšího řádu. To provede 9krát pro 9 bitů. Je to tak proto, že maximální rozměr města na některých platformách je 10x10 políček, tedy vejde se mu 10-bitové číslo. Do výsledku proto sčítá dvě čísla 9-bitová. Pokus můžeme zopakovat s jinými čísly. Sečteme čísla 342 a 341. Výpočetní kapacita našeho Ondry je připravena a můžeme začít. Výsledek je 10101011. Snadno se přesvědčíme, že výsledek 10101011011 neboli 683 je správný.